Ahoj, já vás všechny zdravím z Holešovic. Právě se nacházím u Tip Sport Arény, kde mě čeká trénink novinářů od Radegastu. Ještě před samotným tréninkem jsme si představili Radegast Index, neboli statistiku hokejových bojovníků. S Radegast Indexem se nejvíce skloňují dvě jména, Honza Vítisk a Michal Gulaši. Já si ho pamatuju ze základní školy z Rostislavky, z hokejovky v Vítkovicích. Premián třídy, takže si mě pamatoval. A potom ještě jak nám přinesl zlatou medaili ukázat z 20. mistrovství. No? No, jsem říkal, že jsem hodně starší. Jsem lepší, no spíš jsem starší, jakoby, to bych řekl, jakoby, jsem lepší, říkám, je to podobné, podobný styl, neřekl bych, že jsem v něčem lepší, jakoby, možná Guli dává víc gólu, no, já dávám jeden za sezónu, takže... Já ještě nemám žádný. No vidíš, tak jsem lepší, v tom jsem lepší, že už mám gól aspoň, no, sice nahrávku se na to se budu taky dlouho trápit asi. Ten, když může taky tisnout každou střelu a... Musíte dávat extrémní pozor, protože to je jak věd do zdi tady vedle. Pověz je taková, že prostě loví hráče, no. Ti, co mají hlavu dole, ti, co mají, nejsou připraveni, no tak to schytají, no a takovou má pověst. To vím jasně, tady. Abych musel být ještě 50 zápasů, abych ho dohnal. Já ti to přeju, Honzo. Ty vyhraješ nejlepšího beka zase sezóny a... se tam potkáme. Tak se tam potkáme, no. Čau, a teda zima kejde. Taky, drž se, čau. Dneska s klukama na led. Takže na mě myslete, protože je velká pravděpodobnost, že se tady na tom ledě vysekám, protože prej pěkně končí. Já už jsem na ledě s klukama asi tak 30 minut a zatím jsem se ani jednou nevysekala. Ale co není, to může být. Pane Zárobo, u vás je známé, že jste výborný sportovní komentátor. Jste takhle dobrý i na ledě? Ne. Rozhodně ne. Taky proto to mám radši to hraní, protože se tam ode mě nic moc nečeká a o to víc mě to jako baví. No. Teda mě baví samozřejmě ta práce, to komentování, ale to je radost vždycky, když se člověk může zahrát. No. Jako, nebo sklouznout se na ledě a trošku si připomenout ty doby, kdy jsem ještě měl takový jako ne ambice, ale kdy jsem ještě trošku jako něco málo hrál. Vy jste se měl zhodnotit od 0 do 10, 10 nejlepší, co byste si dal oznámku? No, já jsem šel do záporných čísel, tady jsem viděl tu úroveň, ne. To jsem spíš já, tady jsem amatér. Ne, to asi nedokážu úplně posoudit, no. Mě mrzí, jsme si víc nezahráli 3-3, protože samozřejmě ten nácvik těch cvičení, těch dovedností byl zajímavý. Ale mě by ještě zbavila ta hra, protože mám lidi nejradši vlastně. Tak tam bych se vyhodnotil tak někde na 4. Bylo to příjemné poznat novináře, poznat je z jiné strany. Vidět, že kluci se hokej nevěnují jenom jako novináři a komentátoři, ale většina z nich dobře bruslila, takže je vidět, že si občas to hokejku vezmou a zahrajou si. Bylo to hodně poznat, že jste nehrál s profesionálem? Bylo. Zas tak dobrý nejsou, nebudu hlát jako zase. Takže jste se cítili dneska. Bruslit uměj, ale zase
Žádná sláva to nebyla. Takhle, nemůžu se tím živit. A tak je dobře, že taky pozdají, jak se pře rostu o tom, že když o tom píšou, tak, tak je to takový, že na to koukají jenom ze zhora, ale aspoň pocítí, jaký to je. Takže si myslím, že budou teď méně kritičtí, že? To si nemyslím, ale je dobrý, jestli to zkoušeli. Jaký to pro tebe bylo si zahrát s Robertem Zárubou? Normální, jako s novinářem, jako s nevšeho ostatního. Takže rovina. Tvrdí. A co, ty jsi taky tvrdák? No, jsem tvrdák, asi všichni. Mám poslední otázku, jaký jsi tvrdák? Ne, dám si alku. Po zápase, no? Tak jsi po zápase se dám, jedno, dvě. A jak jsi na tom před zápasem? To vůbec. To bych neudejchal. Pivo mám rád, občas si ho dám takhle před spaním, myslím, spal. Já to moc jako během sezóny nepiju, ale pak se snažím v létě to trošku jako vyhrát. Ale taky to není žádná sláva, já jsem tak jako ukázal na pivo. Takže jste během sezóny na vodě? No, jsem na teďka, na vodě s citronem. No vidíte, ok, jestli měl byste si brát příklad. Ne, za mě ne. Tak to máme za sebou. Já jsem si to teda parádně užila a jsem fakt ráda, že jsem mohla pokecat s Piskym nebo poznat i pana Zárubu. A chtěla bych poděkovat Radegastu za tenhle dárek, jsou to samý piva, takže je to spíš dárek pro tátu, protože já pivu fakt nehodím. Každopádně jsem vám chtěla ještě říct na závěr, že jsem ani jednou nespadla, takže chci tím vlastně říct, že jsem prostě borec. Tak se mějte hezky, čau. Tak nebude. Doufám, že máš celý odpoledne na to. Tak jo, tak já si tady asi hodím šlofíka mezi tím.